Teďka po několika letech tady společně stojíme, abychom spojili Denisku s jejím hrdinou. Deny, já bych ti chtěla říct, že doufám, že víš, jak moc jsem za tebe šťastná. Bez toho, když by to poznal, hodně okecávat. I can't wait to turn another page and follow you 1,000 miles. In this world, things will change, but you remain my center stage, sacred place. Tož vítajte u nás. Já, Denisa, odevzdávám se tobě, Jana, a přijímám tě ze svého manžela. Slibuji ti věrnost v časech dobrých i zlých. Chci tě milovat a ctít po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí. Ano. Ano. Honzo, já vím, že to nikdy nebude lehký, ale stojí to za to. A vám oběma bych chtěla popřát, abyste si užili tu společnou cestu, protože, jak všichni víme, cesta je cíl. A doufám, že pro společný život, kterým manželství bezesporu je, máte pohodlný boty. Chtěla bych vám oběma popřát co možná to nejlepší do společného života.